to být úspěšný. Takže vše připraveno a nastupuje Šárka, Kotálková, Bohumín. Pak nastoupí Jarovská, Zlín, připravuje Štosková, Svitalý. Takže pokud jsme byli úspěšní a naložíme 92,5 na tábce Jirovské Zlín. Vše připraveno a nastupuje Natálka Jirovská, Olympia Zlín. Pak nastoupí Štosková, Svitavý, připraví se Hovorková, Havlíčku Brod. Pokus platný, vše vyhlasím, naložíme 110 Kateřině Šínkové. Pak nastoupí Horáková na Zbýšlo a připravovat se může Prolezníková Brno. Vše připraveno pro Kateřinu Šínkovou z oddílu těžké atletiky Železná koule.
Vše připraveno a nastupuje Klára Zmeškalová, Olympia Zlín. Pokus platný, že vyhlasím. 90 kg chystáme Šárce Kutálkové. Pak nastoupí Jaroslav Zlín a připravuje se mi ze Štosková Svítalí. Pokus platný, všemi hlasy. 115, vítáme Nence Hovorkové. Sokol Havličku, krok. Pak nastoupí Šimková a připravovat se může Horáková. Thank you.
pokud splatním všemi hlasy, 125 chystáme Adéle Horákové, domácí závodníci. Pak nastoupí Procházková a závodovat se může Meškalová. Vše připraveno Adéle Horákové, domácí závodníci. Takže třetí kolo druhé skupiny 95 nachystáno Šarce Kutálkové Viktorka Bohumín. Pak nastoupí Tetková Bohumín, připravovat se může Jirovská Zlín. Takže bohužel na cíli závodnice a nyní naložíme 125 kg Lence Hovorkové, Soko Havličku Brod. Pak vstoupí Šťosková Světaví, připravovat se může Šťosková. Číka připravená.
hlavně rok rozhodčích. Bohužel, pokus je to neúspěšný. Dobrý Maro, vy to víme, Maro. Takže 125 zůstává Kristýně Štoskové z Vítalí. Takže bohužel dva ku jedné neplatné. Naložíme 127,5. Kateřině Šínkové, oddíl těžké atletiky. Pak nastoupí Horáková, Spíšov a připravovat se může Provazníková, Brno. Chystáme 132,5 a déle Horákové, domácí závodnice, pak nastoupí Provazníková Brno a druhou skupinu uzavře Meškalová Olympia Zlín. Upozorňuji třetí skupinu, že vypršel čas, jak se změní svůj základ. Takže můžete tento závodníci pozbudit.